Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Opět dneska při úterku 5.11. vás vítám z plzeňského studia a samozřejmě vítám zde i Míru Zelenku, který je připraven doma. Takže Míro, hezký večer taky. Dobrý večer. Tak, já tady mám se ještě puštěný odposlech, tak já takhle zastavím. Míro, dnešní téma je paměť, Akáša, informační pole. No, docela obsáhlé téma, na jednu přednášku, dalo by se říci, a to ještě navíc... Náročné. Náročné, a to ještě navíc bude posledních 20 minut zhruba, nebo půl hodiny, Meditace, na co to bude, vidíš, to jsem si ani nevšiml, na co to bude meditace, na nějaký na životní... Zjištění životního úkolu. Životního úkolu. No, tak to je zajímavý. Tak to pořád se mi na to někdo ptá. Jaký tady má úkol, jo, v tomto životě. Aha. Dobrý. Takže meditace na zjištění životního úkolu na závěr. Takže si poslechněte, vážení posluchači, celý tento pořad, který určitě bude velmi, velmi zajímavý. A jako vždy, na začátek, tu máme perličky. Míro, je to na tobě. Perličkuji. Dobře. Filip Tittelbach se v rámci výzvy Přetrhni řetěz o pár měsíců později přidal. Tím je míněno Přetrhni řetěz řetězových mailů, co posílají těm nebohým senilním seniorům, který ničemu nerozumě nechají se zblbnout. Jo. Aha. Aby lidi viděli. Oslovte své babičky. Já se teda už jako jsem v té kategorii, no tak oslovte své babičky. To by nic nechodí, žádný takový maily? No oni ne. No, je taky nějaký ne. Řetězový ne. Mě taky ne. Asi ještě nejsem v té správné kategorii. Aha, jasně. Oslovte své babičky a dědečky, postujte, co jim chodí do mailu. Mě by zajímalo, co to je postujte, co jim chodí do mailu. Já vím, co to je postovat, ale postujte by mělo snad zjistit, ale to, no to je jedno. Co jim chodí? Postovat je jako poslat dál, ne? No právě, ale tady je postujte, co jim chodí do mailu. Oslovte babičky. A zkuste také vysvětlovat, že ne všechny přeposlané zprávy od jejich kamarádů se zakládají na pravdě. Taky ještě by měli těm babičkám, dědečkům říct, že ne všechny zprávy, co jsou v televizi, se zakládají na pravdě. Zkuste jim nabídnout alternativu, kde hledat ověřené informace. Přetněte řetěz, uděláte dobrou věc. Požádal své spoluobčany na sociální síti Twitter novinář. Sám požádal svou babičku, aby mu přeposlala řetězové e-maily, které se k ní dostávají. Zjistil, že řada z nich se týká migrantů a uprchlíků, naznačují, že se na Evropskou unii valí migranti, kteří se zde budou chovat nevděčně. A to je jako ten fake news, že se na Evropskou unii valí migranti, kteří se budou chovat nevděčně? Když se dávno valí a chovají nevděčně, tak já nevím. To jsou prostě ty novináři. No, patrně všichni, všichni trošku průměrně informální lidi vědí, co se děje, jak se to sem valí, co se všechno děje v Evropě a on prohlásí, že to je prostě řetězový ten e-mail, který dezinformuje ty chudáky, dědečky a babičky. Šest policejních sborů ve Velké Británii umožňuje mužům, kteří byli obviněni nebo odsouzeni za znásilnění, aby v policejních složkách byli vedeni jako ženy, pokud se takto identifikují. Ale to je to, že když se identifikují jako ženy,
tak je pak musí dát do ženského vězení. A musí chodit na ženský záchody. Co pak na ženský záchody, ale budou na celé s ženama. No? Ty, co znásilňovali, to je prostě. Doufám, že jsou genderoví revolucionáři konečně spokojní. Násilníci si můžou ve Velké Británii vybrat své pohlaví, včetně těch, kteří jsou usvědčení pachateli znásilnění. Zahradníková odkázala transgender vězně Karen Whiteovou, která sexuálně napadla dvě spoluvězenkyně. Whiteová byla uznána vinou, že dříve znásilnila dvě ženy. Soud jí odsoudil k doživotnímu vězení. Po útoku na své spoluvězenkyně byla přesunuta do mužského vězení. Oni odsoudili za znásilnění a pak jí dají do ženské věznice. To prostě... No, je to super, no. To už fakt hlava nebere. Je to super. Tak prosím, dál. Mezinárodní skupina vědců zjistila, že víra lidí v nadpřirozené bytosti, včetně ďábla a nečisté síly, souvisí se šířením infekčních onemocnění. Vědci. Vědecké závěry jsou uvedeny v Science Alert. Epidemie, včetně moru a dalších globálních katastrof, přispěly k popularitě morálního vitalismu, přesvědčení, že lidské zdraví závisí na silách dobra a zla. Jakoby nezávislého tedy. Ano. Kromě toho chování člověka s takovým přesvědčením skutečně snižuje riziko onemocnění, posiluje imunitní systém a tím posiluje toto přesvědčení, tvrdí věci. Takže lidi, co věří v bytosti, jako je ďábel a nečisté síly, tak takto přesvědčení u nich podle věců snižuje riziko onemocnění. Tak neměl by si začít věřit v ďábla. Já nevím. Třeba bys nedostával chřipku. Já nevím. Já teď jako v poslední době už dlouho jí neměl, teda naposled na jaře, myslím. A nezačal si věřit v ďábla? No, snad ne, aspoň o tom nevím teda. No, já myslím, že o tom, takhle ty víš, věřím v ďábla, ale ještě nevíš, že věříš v ďábla, no, víš? No, patrně. Patrně. To by ti určitě někdo zdůvodnil. To by určitě tady ti... Ty, jak to rozesílají ty přední řetězy, ten Dietlbachové, no, ty by to určitě vysvětlili, že to tak je. No jo, ano. Pak jsem chtěl upozornit na jednu věc, já jsem se dostal takový e-mail, pro boha lidi. Nevěřte všem těm různým léčitelům a tak, dávejte si pozor, buďte ostražití. Já prostě tady mi napsala jedna žena, že chodí ke kartářce. Nebudu citovat jméno. Radši ne. A kartářka jim týden co týden odvádí přísedlíky a účtuje si za to i 3000 týdně. Ježíš. No. Ale jak, že prostě každý týden dostanou přísedlíka, ona je odvede, zase dostanou přísedlíky. To je kšeft. To je kšeft teda, když se takový to lidi najdou, no. No jo, no. Si myslím, že ta dotyčná kartářka nebude mít lehkou karmu. Tak. Ale já jenom na to apeluju. Jako, aby ty lidi si nenechali namluvit cokoliv. Jo. Že prostě, já už jsem to tady citoval, jak někdo odvěd pět přísedlíků a opravil DNA a vyčistil karmu a takové věci. Podle mého názoru, když se podívám někam na stránky, čím víc ten člověk nabíjí, co všechno umí, všechno, jo, tím bych byl opatrnější. Je to tak, samozřejmě. Já nechci odrazovat ani ke kartáře, jsou skvělý kartářky, jsou skvělý léčitele, ale chce to nějakou opatrnost, zejména když někam dlouhodobě chodím. A nevnímám žádný účinek, tak bych měl začít přemýšlet. Jo, já jsem už dostal mail typu, už jsem za různé léčitele utratil 70 000, efekt žádný. Že jo? A pak se odvede přisedlík a ten člověk se uzdraví. No. A zdarma většinou, že?
No tak, když to dělám já, tak většinou zdarma, no. Nebo na základě dobrovolného příspěvku, podle toho, jak to ty lidi ocenějí, ale... A tady si berou peníze předem většinou, že jo. No tak jenom na to stále znova a znova na to upozorňuji. Chce to skutečně... A to ještě někteří z nich si neberou jenom peníze, ale i vitální energii z těch lidí vysajou. To je pravda. Na Gerlitz Park v berlínské čtvrti Kreuzberg, kterému místní říkají Gerli, upírali pozornost lidé z různých koutů Německa. Objevila se tu 3metrová socha drogového dílera určité rasy. Její autor Scott Holmquist tvrdí, že i drogoví díleři si zaslouží naši solidaritu a mají lidská práva. Je to možný? Tak drogovýho dílera z imigrantů, jo, postaví sochu a budou ho uctívat, že má lidská práva. Já už tomuhle světu občas nerozumím teda. Analytici americké informační agentury Bloomberg konstatovali, Dánsko demonstruje přezíravý vztah k Trumpovi svým schválením ruského plynovodu do Evropy. To bych ještě jak tak bral. A další neúctivé gesto na adresu Trumpa ze strany skandinávské země je to, že Dánsko odmítlo jeho letošní návrh na prodej Grónska. No. To si dovolili moc. To je neúctivé gesto, protože když něco navrhne Amerika. Jasně, to si dovolili moc. Tak cokoliv, když to odmítne, za jakých volí podmínek, tak je to neúctivé gesto. No, samozřejmě. To už. Jasně. Agentura Bloomberg, no vidíš to, no. Mají smůlu, tak že? Mně se líbí, ono už stačí, že přezíravý vztah k Trumpovi schválením ruského plynovodu, jo. Ale dejme tomu, ale teda, že odmít, je neúctivé gesto je to, že odmítl prodat Grónsko. Dánsko, že odmítlo. No nic, tak já perliček s perličkama se skončil. Dneska bych moc nebylo, no, ale dobře, nebylo. To nevadí. Tak jedeme dál. Takže bych dal nějaký ty organizační věci. Tou pozvánku, ano, já tam šoupnu tu pozvánku, kterou tam máš. Napřed bych teda upozornil na příští diskuzní setkání, které bude zítra. Jenom upozorňuji, kdo mě bude poslouchat. Oni už mi zase zavřeli hospodu, já se z toho zblázním. To snad, to už je čtvrtá? Co čtvrtá? Sedmá? Ne, šestá. Sedmý hospodě budu. A to ještě v jedné hospodě se vyměnili dva a v té poslední se vyměnili tři. Tyba. Takže a tady se zase mění ten nájemce. Jo. To znamená, oni budou mít jenom dočasně zavřeno. Já jsem to počal, to je devátej, jak bych řekl, hospodský. To je neskutečný. Já to aby si nikdy neřekl, kam půjdeš se znova ptát, protože oni by tě tam nikdy nevzali už prostě. Ne, no tak... Je to zvláštní. Co to má znamenat, že? No, tam u těch papežů to bylo takový skoro ideální, no. Ale teda bych upozornil, to zná, že se bude konat, pravděpodobně doufejme, že přechodně, ale to člověk neví. Takže se to bude konat v restauraci Hotel Chodov, ulice Mírového hnutí 7. Je to asi 200 metrů od teda, kde jsme byli naposled, v tom Free Solo. Na té hospodě teda bude, na těch starých zavřený momentálně bude upozornění a plánek, aby ty lidi se mohli přesunout, proto se to teda vybrali takhle blízko. Jo. A ještě ke všemu 30. října mi skončil starý web a nový ještě neběží, takže to ani nemám na webu. Tuhle tu změnu. Jo. Takže ještě bych jenom zopakoval teda, jo. A proč tě skončil web? Jakýho důvodu, prosím? No, protože mi řekli, že končí. A
není možný přece, ne? Tak jsi to nezaplatil, jo, nebo co? Ne, zaplacil, no, takhle, web jako takový nekončí, jo. Ten mám zaplacený, takže ten bude běžet do srpna, ale už tam nemůžu vkládat nové informace. To je zvláštní. No, ale perfektní je, že jsem to zaplatil v srpnu, že jo? Jo. A v začátkem října mi oznámí, že koncem října to končí. Mm-hmm. Jsou takový dobráci, no. To jo, to... Ale penízky si vzali na celý rok, jo, to je v pohodě. Jasně. Ale jako já budu mít teď novej, ten už je skoro hotovej, jenom ještě, že není úplně zprovozněný, protože se musí přehodit ta doména. Mm-hmm. Ale já předpokládám, že v tomhle týdnu to bude. Ono se nic neděje, tam nepotřebuji tolik nových informací dávat, akorát, že se zase změnila ta restaurace, kam chodíme, no. Mm-hmm. Takže potom seminář zdravotní a životní potíže, příčina, že se ní se bude konat 17. 11. v Ostravě, 1. 12. v Olomouci a 8. 12. v Praze, v Holešovicích a Angenická 24. Protože to ještě není na Potkali se, protože obsluhovatel Potkali se taky mění, protože ty staří, teda ty dosavadní mi sdělili, že mají toho moc, takže to bude dělat taky nový člověk, takže tam se teďko taky nedá vkládat. No. Ježiš, co je pak dělají dobře. Všichni? No, to je neskutečný, co? Jak se to všechno, jak je to všechno v pohybu, dal by si říci. Ano. Mhm. Takže si tam dáváš ty dva branery, jo, na ten... Zatím teda na... tu Holešovice, to je Holešovice, no. A na tu Olomouc, no. A na tu Olomouc, to je předtím toho 1.12. Ano, ano. Ono to je stejně graficky udělaný, takže se to krásně plete lidem. Takže Olomouc 1.12. Ano. Holešovice... 17.11. v Ostravě. To nemám tady. Ne, to ne, tak to je na stejném místě, jako už to bylo. Mhm. Je to na Potkalice a je tam už poměrně dost lidí, jo, takže tam ten banér nebyl tak potřeba. Mm-hmm. Dobře. No, tak jo, takže tady máme ty banírky, taková reklamka trochu na tvoje pořady, teda na tvoje přednášky. Tak... No, spíš semináře teda. O semináře, to je z roku. No, já v tom nevidím velký rozdíl, ale to nevadí. Dobře. Na seminářích jsou meditace. Aha, tak takhle ono to je. Na přednáškách je přednáška. Dobře. Dobře, ne, dobře. Tak oni ty meditace jsou docela takovou jako podstatnou součástí toho semináře, protože na ty semináře přijde dost lidí, aby si zažili tu meditaci naživo, a protože zaprvé, když je to přímo vedený a ještě v tom kolektivu, tak je to silnější a lidi tam chodí, protože říkají, že třeba se jim úplně ta meditace nedaří, a že doufají, a většinou se jim to také i podaří na těch seminářích, že se tam prostě lépe dostanou. Dalo by se říct, že ta cestička se jako pročistí, nebo ten proud tam pročistí tu cestu, že pak ta, myslím, v mysli nebo v mozku, že potom ty meditace jdou lépe, radostněji. Dobře. Tak. Co máme dál, Míro? No dál máme už téma vlastní. Takže asi bychom měli dát teda nejdřív tu jednu písničku. On totiž jsem volal Petr Luft, něco chtěl. Já jsem říkal, aby zavolal až po písnice, tak možná, že se to teď hodí, protože dnes to bylo trochu kratší, ten začátek. Takže Petře, jestli posloucháš, tak po písnice prosím zavolej, vyřídíme to. A pak budeme pokračovat už tématu, ještě jednou, kterým je dnes paměť Akáša informační pole. Ano, a na závěr potom pořadu dnešního bude ta meditace. Takže jedeme, já vám tam zase šoupnu jeden obrázek, který bude tam něco na něm napsáno, tak se soustřeďte a napište mi, co tam vlastně bylo. Takže jedem. Oči mám unavené tmou, přesto však vidím, protože
nejsi tu se mnou. S očima otevřenýma o tobě stále sním. Kde jsi, má Atlantido, kde tě hledat mám? V srdci mé má Atlantido, postavil jsem ti chrám. Ten chrám je můj i tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mé zrcadlí. Mnozí badatelé se noří do hlubin světomých moří, a je ti, kteří pravdu tuší, hledají v hlubinách svých duší. Tam si má Atlantido, tam tě hledat má. V srdci mém má Atlantido, postavil jsem ti chrám. Ten chrám je můj i tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mém zrcadlí. Teď vzpomínám na budoucnost, marně si říkám už dost. Vzpomínání stačí na minulost, raději bych měl zpívat, jak mám tě rád. Mám tě rád. Věřím, že budoucností se zase můžeš stát. Nechci se bát, jenom se bát, co bude dál. Mám tě rád, má Atlantido, jsi můj živý sen. Tebou má Atlantido, stále jsem okouzlen. Ten sen je můj i tvůj, jen Bůh ví, jak tvůj obraz v srdci mém zrcadlí. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak jsme tu zpět po písnice Atlantida, od koho jiného než od našeho dnešního hosta Míry Zelenky. Míra, ještě jednou tě vítám. Já ještě musím říci k tomu, že dneska teda vyloženě psalo hodně lidí odpověď na ten obrázek stereo, takže děkuju moc, je vidět, že vás to zajímá. A teď už volá posluchač Petr. Takže Petře, jsi rovnou ve vysílání tentokrát, hezký večer. Výborně,
Takže zdravím Míru Zelenku, zdravím tebe, zdravím posluchače, diváky. Já jenom krátce bych chtěl doplnit to varování Míry Zelenky před různými šarlatány, léčiteli a tak dále. Tak samozřejmě, že jsou mezi nima, ale jsou tam taky zodpovědní lidi, že jo, kterým je možno věřit. A to samé bych chtěl doplnit, platí i pro lékaře, doktory. Současní, kteří postupují podle současných možných léčebních postupů, že ano, takže tam by se mohl člověk, kdyby se plně odevzdal mnohdy, tak by se mohl hodně spálit. Tam je to docela potom fatální věc, takže je plno zodpovědných moderních doktorů, kterým lze věřit, ale vždycky by se měli dát mít lidi na pozoru, protože už z nějakého takového pocitu nabitého, že to není všechno OK, by měli jaksi vyvozovat určité důsledky až k tomu, že by třeba toho klidního doktora změnil za jinýho. To je asi všechno. Mějte se hezky, budu poslouchat. Dobře, jasně, takhle jako ze všim. To je jasné. Děkuju, Petře. Takže... Ale já jsem zdůraznil, že jsou samozřejmě i skvělí léčitelé. Že ano, samozřejmě. Je to, já to netvrdím, že jsou jenom špatní, ale jenom upozorňuji na určitou opatrnost, zejména při vynakládání finančních prostředků, kdy ten účinek žádný není. Že jo? Já vím, že jsou prostě lidi, kteří jsou nemocní a kteří jsou ochotni zaplatit cokoliv, co je v rámci jejich možností, aby se zbavili nějakého nedou, já to chápu, ale chce to opatrnost, no, když to nemá účinnost. Já bych tady jenom ještě udělal jednu věc, protože jsem dostal mail, že jestli bych nezopakoval znova, kde se to koná, to setkání zítra, tak to setkání zítra se koná od 18.00 v restauraci Hotel Chodov, ulice Mírového hnutí 7, Praha 4 Chodov. Možná je to ještě zopakuju na konci pro jistotu, aby to slyšel ano. Co nejvíc lidí. Jasně, v pořádku, dobrý. Tak jo, takže teď už bychom mohli pomalu teda jít k tématu. Tak ten následující text se vlastně skládá takových tří částí. První část se týká oficiálních názorů, řekl bych vědy na paměť. Druhá část oficiálních názorů, to je ezosceny na Akášu. A třetí část se týká mých informací k těmto dvěma tématům. Mm-hmm. Takže to, co budu teď číst té první části, tak to nejsou moje názory, to je oficiální, co jsem našel na internetu. Paměť je schopnost centrální nervové soustavy uchovávat a používat informace o předchozích zkušenostech, o proces vštěpování, uchovávání a vybavování zkušeností. Co se vám milostivá... Pardon, to nic, pokračuj. To mohlo být zajímavý, to byla kalegrace. Tam skočilo samo. To je takový to, když něco odevřeš a ono se spustí zvuk, problém. Pokračuji. Takže zapamatování vštípení i recepce. Je to složitý fyziologický děj, který vzniká na základě vytvoření dočasných stop a spojů v mozkové kůře působením vnitřních nebo vnějších podnětů. Zapamatování je neúmyslné, bezděčné nebo úmyslné s vynaložením volního úsilí. K uskutečnění této fáze je potřebný určitý časový interval a intenzita podnětu. Pokud není dostatek času nebo je malá intenzita podnětu, nedojde k vytvoření potřebných stop a spojů v mozkové kůře. Proces zapomínání vzniká na základě atrofie stop, vyhasínání mozkových spojů, útlumu působícího podnětu nebo vědomému tlumení podnětu. Paměťový proces se odehrává v mozku. Mozek v rámci metabolismu informací
shromažďuje, zpracovává a uchovává informace, podněty z vnějšku i zevnitř. Těmto podnětům patří všechny vjemy, které nás obklopují. Ty jsou v mozku kódované jako elektrochemický signál. Některá pozorování, a to jsem taky vyčetl v té oficiální části, některá pozorování naznačují, že všechno, co prožijeme, je kdesi v nervové soustavě uloženo. Můžeme si to pak vybavit třeba v hypnoze. Už tady je zajímavá informace oproti tomu, protože tady předtím se tvrdí, že nebo jsem uvedl, že ty informace se ztrácejí, že se atrofují ty stopy, vyhasínají mozkové spoje. Jestliže vyhasnou, jak je pak možné, že v hypnoze tu informaci dostaneme? To je zajímavé. Jak pracuje paměť na základě fyziologické a molekulární úrovni? V hypokampu, ale i v mozečku a jinde, se opakovaným drážením a vtokem vápníkových jontů doplňují na vzrušivých synapsích nové funkční receptory pro nervový přenačeč glutamát. Přesně jde o takzvané AMPA receptory v postsynaptické membráně. Já vím, že to je takový trochu odborný, ale prostě cituju. Ano. Enzym CAM kináza 2, spojený s tímto nárůstem počtu receptorů, sám sebe dlouhodobě aktivuje. Vzniká tak hodiny přetrvávající zvýšení synaptických potenciálů nebo dlouhodobá synaptická potenciace. Jde o jednoduchou, dobře propustnou paměťovou stopu jakési kvantum paměti. Tak oni tvrdí, odborníci, že vtok vápníkových jontů to způsobuje. A teď je další zajímavá informace. Za jednu sekundu se na vstupní receptory naší centrální nervové soustavy dostane 10^9 bitů informací. To je 10^17 bitů za 10 let. Celkem je v mozku orientačně 100 bilionů synapsí, což je 10^12. A my za 10 let přejmeme 10^17 bitů. Tady je rozpor 5 řádů. Už jenom z tohohle by se dalo vyvodit, že ta paměť nemůže být v mozku. Protože je rozpor 5 řádů. To je kolik? 100 tisíckrát tolik. To jo. Ale některá pozorování naznačují, že všechno, co prožijeme, je kdesi v nervové soustavě uloženo. Můžeme se to pak třeba vyvalit v hypnoze. No ale zajímavé je, že lidé i při ztrátě výrazné části mozku paměť nestratili a jsou zaznamenány i případy, kdy lidé ani mozek v podstatě neměli a fungovali normálně a v jednom případě se jednalo dokonce o vědce. To byl vědec, který souhlasil s tím, aby jeho mozek byl po jeho smrti vyňat a byl někde v nějakém lihu asi předváděn jako mozek vědce. A oni ho nenašli. No jo, a oni ho nenašli. A on to byl vědec. Taká no. Práce. Tak to je průšvih. No. Tak nejenže myslel, ale pamatoval si, že? No. To je průšvih teda. Věci dodnes nezjistili. Mě by zajímalo ten vědec, když teda odcházel nahoru a ty to tam ze zhora pozoroval, jak hledají mozek. Jak se chechtal. Ale možná, že sám byl překvapený.
No ono vlastně, když odešel na hru, koukal, já si všechno pamatuju a mozek je dole. Jak je to možný? No ano. Věci dodnes nezjistili, kde a v které části mozku je paměť uložena. Bodej by to zjistili, když tam není, že jo? To mě připomíná tu hlášku, že je to jak hledání černé kočky v temné místnosti, obzvlášť, že tam ta kočka není. Jo, přesně tak. Zjistili, která část mozku je aktivní při zapamatování různých forem informací, což však vůbec neznamená, že v těchto částech mozku je paměť těchto jednotlivých forem informací. Zajímavé také je, že jiná část mozku je určena pro ukládání informací a jiná pro jejich vybavování. Což by podle mě jako signalizuje, že nejen moje hypotéza, že ten mozek funguje víceméně jako tuner, ale pravděpodobně nejen jako tuner, ale když teda ty informace ukládá nebo je prožívá a potom je teda stahuje, takže to odpovídá tomu, této variantě, že ten mozek, nebo ta mysl, to záleží na to, z jaké úrovně poznání se na to podíváme. Tak druhou informací je taky, cituji, je kronika Akáša. Já předpokládám, že to snad všichni posluchači slyšeli tento výraz a mají představu, co to je, ale přesto jsem si dal tu práci a našel jsem to teda na internetu, co se praví o Akáše. Kronika Akáša je jedinečné úložiště informací o všem, co bylo, je a dost možná bude. Je zcela mimo prostor a čas, jak je běžně chápeme, a dostat se tam lze jen mentální cestou. Pozor, tohle už jsou samozřejmě jiné informace, než tvrdí věda, protože podle vědy samozřejmě mimo prostor a čas nic neexistuje. Kromě té singularity, která byla před velkým třeskem, že jo? Tam je to v pořádku. Tato kronika je slovy vyjádřeno kolektivní knihovna života na planetě Zemi. Myslím, že teda samozřejmě tady, já cituji, ale myslím, jsem přesvědčen, že tak, jak je, já nevím, v těch naukách, které počítají nebo které operují s Akášou, takže to není samozřejmě jenom knihovna života na planetě Zemi. To je, dejme tomu, knihovna života celého vesmíru. Po případě celého teoverza. Je to souhrn činů, myšlenek a zkušeností všech živých bytostí napříč časem. Jo, tady by zase upozornil na to, že to je souhrn činů, myšlenek a zkušeností všech živých bytostí. A oni existují v nějaký neživý bytosti. No. No ne, podle mě všechno je bytost, jo. Ano. Jedno ohromné vědomí. Ne, že já tako, já bych řekl, že je to souhrn činů, myšlenek a zkušeností všeho. Všech bytostí, jo. Že nejsou žádný neživý bytosti, jo. Všechno je bytost, všechno má vědomí. V akašických záznamech je však minulost, přítomnost i budoucnost zahrnutá v jednom velkém věčném teď. Jak víme, energie se nikdy nikam nestrácí a veškeré naše činy a události jsou zaznamenány. Tady bych si jenom to dovolil trošku pozměnit, že informace se nikdy nikam nestrácí. Protože podle mě informace je širší pojem než energie. Je to ta, jak bych, energie podmnožina. Množiny informací. Akášické záznamy jsou dimenzí vědomí, která obsahuje záznam každé duše a její pouti.
obsahují vše, co si kdy duše pomyslela, řekla a vykonala. Zahrnuje i budoucí možnosti. Během procesu vstupu do akášických záznamů přecházíme ze stavu běžného lidského vědomí do stavu univerzálního božského vědomí, kde si na všech rovinách uvědomujeme svoji jednotu s Bohem. Záznamy slouží lidstvu po celý jeho vývoj, protože nám umožní v námi zvládnutelné míře přijímat božské osvícení a zapojit ho do své lidské zkušenosti. Já bych tam vždycky k tomu přiložil svůj názor. Já si nemyslím, že bychom se museli, abychom se dostali do toho, do těch akášických záznamů, když já potom upřesním, jak to vnímám já, že bychom se museli dostat do stavu univerzálního božského vědomí, ale myslím si, že stačí teda to rozšířené vědomí. Lidé se dostávají do svých vzpomínek, dokonce vzpomínek z minulých inkarnací nebo vzpomínek z toho meziživotí, z toho barda, třeba při hypnoze, a tvrdit, že člověk je v hypnoze ve stavu univerzálního božského vědomí, se mi zdá jako docela nepřesné. Akáša je slovo ze sanskrtu. Teď nevím, jestli tam nemám chybu. Sanskrt, no, tak jsem to přečet napřed dobře. A pak jsem se to opravil na špatně. Ano. A znamená elementární hmota, z níž jsou utvořeny všechny další věci. Akášické záznamy jsou řízeny a spravovány skupinou nehmotných bytostí nazývaných vládci záznamu. Ti se starají o bezpečí a soudržnost záznamu, ale též určují, kdo může získat oprávnění ke vstupu a jaké informace mohou být sděleny. Tady o těchto informacích mám dost upřímné pochybnosti. Každý má možnost, pokud je toho schopen, nahlížet do svých vlastních záznamů, avšak nahlížet do záznamů jiných lidí je třeba s jejich svolením, anebo z těch nejčistších důvodů a s povolením strážců záznamu. No, tak myslím, že to takhle úplně není. A já si nemyslím, že by úplně největším prohřeškem bylo nahlížet do záznamu druhých lidí bez jejich povolení. Samozřejmě vždycky doporučuji mít to svolení, ale já si myslím, důležitý je to nezneužít. Jo? Což je to rozhodující. Jo? Někdy třeba, když se pracuje s malými dětmi, a podle mých dosavadních zkušeností je někdy velice důležité na pomoc těm dětem nebo na pomoc vztahu těchto malých dětí s jejimi rodiči, popřípadě prarodiči nebo sourozenci, je vhodné se podívat třeba do jejich minulého života, ale co pochopíme. No ale to mám jít za dvouletým dítětem a říct mu, prosím tě, můžu se podívat do Akáši, do tvého záznamu, jo, na minulou inkarnaci. No. Tak zeptat se můžu samozřejmě, že? Ale ta odpověď a takové to, jak ty lidi to, nebo léčitel někteří to používají, takhle se zastavej, zavřou oči a pak řeknou, jo, mám souhlas, duše. No, vidíš, ne, já netvrdím, že to není možný, ale já o tom mám upřímné pochybnosti a už jsem to tady několikrát říkal, že pokud bych se jako díval na někoho, tak potřebuji jeho výslovný souhlas. Mm-hmm. Nebo dokonce spíš ještě žádost, jo. Ono těch žádostí by bylo. To vždycky dostanu. A pane Zelenka, nebo byste mi říct, co jsem byl v minulém životě? Kdybych se tímhle chtěl živit, to by byl kšolich. No. Ale upozorňuji, nedělám to, jo. Jako, ne, tak tohle, já to chápu. Já někdo to plně chápu. Někdo by řekl, ale to si nevěříš, přeci.
Když to nedělá. Někdo by mohl říct si, ale to si nevěříš, když to víš, že to tak je, a neděláš to. Ty si nevěříš, ty to můžeš říkám, dělat. Že to nedělám pro peníze. No jasně, rozumím. Jo, ne, já to občas dělám, když je to potřeba, jo. Hmm. Ale ne, protože někdo, protože nedělám to jenom, protože když má někdo těžké životní a zdravotní problémy, ano, jasně, tak můžu dostat informaci, abych mu pomohl, ale ne, protože to někoho zajímá. Jo. Ale já jenom o tom mluvím, že samozřejmě z těch lidí, kteří věří nebo ví, že jsou minulé životy, jich samozřejmě velká většina má zájem vidět, co byli. Už jenom z principu zájmu. Nejenom pro řešení nějakých svých zdravotních nebo životních potíží. No kdo by to nechtěl vidět, co byl, že jo? Ale tohle není na hraní, že jo? To není jako pro zábavu. To opravdu, když lidi potřebují pomoct. Jasně. Práce v akášických záznamech vyžaduje pochopení a přijatí představy převtělování. Z pohledu kroniky Akáša jsou všechny duše věčné. Je zde archiv každé duše, průběh její existence ve všech životech, včetně období, kdy byla mimo fyzické tělo, to znamená v tom bardu. Nejsem si úplně jist, jestli je nutné pochopení a přijetí představy převtělování. Když se někdo chce podívat na tenhle život, tak ani teoreticky to nepotřebuje. Akášické záznamy se nacházejí ve vyrovnávací zóně mezi astrálním a mentálním světem. Z části jsou astrální, z části mentální. A svým způsobem se rozpínají mezi všechny úrovně. Jsou to záznamy všech myšlenek a všech událostí, které se kdy přihodily, něco jako obrovská až nekonečně mentálně historická obrázková kniha. Akášické záznamy také obsahují pravděpodobnosti pramenící z minulých událostí, činů a myšlenek. Je to jako pohled do budoucnosti. Tady bych to taky viděl trochu odlišně, k čemuž já se potom při tom vlastním pojetí k tomu dostanu, ale já si myslím, že ty budoucí události je také možno vidět a není to jenom pravděpodobnost pramenící z minulých událostí. Pokud se naladíte na akášické záznamy, nejspíše narazíte na události, které doprovázelo největší množství energie. Z toho důvodu nejsnáze spatříte války a pohromy. Energie obklopující tyto události jim dává vniknout nad všechny ostatní a jsou tedy snáze viditelné. Ano. No, nejsem si tak úplně jistý. No ne, tak tam jde o to, když nahlížím do svých záznamů, tak tam jde o to, co bylo pro mě. Jo. Dejme tomu, kde bych to vnímal, kde byly velice silné emoce. Samozřejmě, pokud něco nepotlačíme, nějakou vzpomínku, tak se nám samozřejmě nejvíce vybavují události, při kterých jsme měli ty nejsilnější emoce. Protože ta emoce je to, co bych řekl tak nějak... bych to řekl, zesiluje to, tu schopnost něco zapamatovat. Mm-hmm. Ale nemyslím si, že to musí být válka a pohroma. Že to, víme to, že emoce každý vnímá jinak. Jsou lidi, pro které válka nemusí být žádná emoce. Ano. Z toho pohledu jsou vůči ní zcela otrlí a pak se může stát něco osobního, to, co by mnoha lidem třeba ani nevadilo, a toho člověka to těžce raní, emočně zažije. Jako případ bych mohl třeba uvést
odmítnutí a následně nešťastná láska, nebo prostě odmítnutí, nebo odchod milované osoby, nebo osoby, na níž jsme závislí, která vede až k sebevraždě třeba, že jo, u některých lidí. A pobyt ve válce by třeba takového člověka nedostal do takového emočního stavu, že by páchal sebevraždu. Tím nechci nějak snižovat význam a tragičnost války a jiných pohrom. Pohledneme-li do budoucnosti, do oblasti pravděpodobnosti, vstoupíte do matoucího symbolismu smíšeného se současnými událostmi. Tento symbolismus je způsoben systémem víry většiny náboženství. Miliony lidí na světě věřili tisíce let v určitou formu proroctví, ať již to je biblická kniha odhalení nebo Nostradámova proroctví. Tato starodávná proroctví jsou bohatě protchnuta symbolismem. Ten pak ovlivňuje způsob, jakým lidé myslí a sní o budoucnosti. Konzultaci s akašickými záznamy můžete provádět sami, pokud máte dostatečné schopnosti. Obvykle se tak děje za asistence vyspělé bytosti z vyšší úrovně existence. No, zase bych si nemyslel, že je to tak nutné, aby tam nutné byla tam ta vyspělá bytost z vyšší úrovně existence, i když nemohu potvrdit, když se člověk někam napojuje a daří se mu to, tak co já vím, jestli tam není nějaká vyspělá bytost, která mě navádí. Je to možné. Ale jako pokud jsem se dostával k některým svým informacím z minulých životů, nejen svých, tak prostě jsem neměl pocit asistence nějaké bytosti. Ale mohlo to být jenom tím, že jsem to nedostatečně vnímal. Vše pak probíhá ve formě jakési prohlídky s telepatickým průvodcem. Enormní množství informací je pro vás filtrováno a vybraný záznam minulých událostí nebo pravděpodobné budoucnosti je vám jasnozivě předveden pomocí telepatického spojení s knihovníkem. Já nevím, je to otázka zkušenosti, ale já si myslím, že je možné, že právě vzhledem k tomu, co potom budu říkat, jak já vnímám to napojení se na tu minulost, je možné, že někteří lidé právě potřebují nějakého prostředníka a tak vlastně jako potřebují třeba, aby nahlédli do své minulosti, tak si třeba potřebují jako takovou pomůcku k tomu představit tu knihu, kde se jim ty obrázky otevřou knihu a uvidí tam ty obrázky nebo ten záznam a je to pro ně taková pomůcka. Ale nemyslím si, že je tam potřeba předvádění pomocí telepatického spojení s knihovníkem. Já také samozřejmě netvrdím, že to, co tady cituji, že to je názor všech odborníků na Akášu a záznamy. Já jsem jenom vytak to, co mi přišlo jako zajímavé, jak je to pojímáno. Ano. Někteří lidé tvrdí, že po vstupu do akašických záznamů tam nalezli něco jako knihovnu se skutečnými knihami. Opět si myslím, že to je ta pomůcka, ta obrazotvornost, která nám pomáhá se někam napojit. Jo, máme různé postupy, jak se dostat do rozšířeného vědomí. Posluchači to znají, ten můj systém, jako plavu prsa, nádech, výdech, splývej. To je taky pomůcka, že jo? Něco takového může být. To, když si chci podívat do nějakých svých záznamů, tak se prostě představím tu knihu a je to systém, jak se napojit. Minulost, přítomnost i budoucnost byla zaznamenána ve formě textu v těchto knihách.
Už tato věta mě připadá taková zajímavá. Budoucnost byla zaznamenána v formě textu. Budoucnost byla zaznamenána, ano. Ano. To je nesmysl, že? No dobře. Někdo dokonce říká, že přečetl záznam a poté do něj vstoupil a prožil na vlastní kůži. To je právě to, co mě navádí k tomu, že si někdo vlastně měl jako pomůcku tu knihu, kde mu to umožnilo se podívat na záznam a pak si to prožít. Jo? Že to byl ten prostředek, bez kterého se podle mého, a i podle mého názoru a zkušeností, a zdaleka nejen mých, dá vstoupit do toho prožitku. Že? To jsou ty regresní terapie, hypnóza a tyhle ty věci, tak tam právě lidé vstupují, aniž si přečtou nějaký záznam. To znamená, je to, řekl bych, taková jako, je to prostředek, jak si prožít ten prožitek na vlastní kůži. Všechna tato tvrzení odpovídají charakteru akášických záznamů. Toto byly prohlídky za podpory knihovníka, kdy akášické záznamy byly předváděny jako něco dobře známého, snadno použitelného a snadno pochopitelného. Tak já bych teď možná dal ještě písničku jednu, protože pak přejdu už k těm vlastním názorům. Ano, a pak bude ta meditace, takže máme na to pak půl hodiny. Je i na vás, vážení posluchači, zda zavoláte nebo napíšete, nebo se něco budete chtít zeptat. Zatím tu patrně nic nemáme. Které si bych mohl doporučit, tak já bych to dodělal, ono to už není tolik, pak dáme tu meditaci a na záběr by vyšla taková 10-minutová čtvrthodinka, ve kterých by asi mohly být i dotazy, jo? Dobře, i to je docela možné, to bychom mohli zvládnout. Já si jenom tady přepnu trošku obrázek, takhle, tak, aby to nebylo furt stejný, aby byl jiný. A dáme písničku, tentokrát to bude Inkarnace. Protože se o tom zrovna bavíme, že? Takže dáme Inkarnaci. Je to touha za svým tělem, nebo jen tak, aby se něco dělo. Možná, kdo ví, tak ti odpoví. Vrátíš se zpět, až poznáš celý svět. Ten, kdo pozná cesty duší, možná ví a možná jen tuší. Pak bude v příštím životě. Dneska pes, tak možná kotě. Možná, kdo ví, tak ti odpoví. Vrátíš se zpět, až poznáš celý svět. Všechny cesty někam vedou, někoho k cíli a někoho zas vedou. Takže musím
vrátit se zase, aby pochopil, že žil jak nemá se. Možná, kdo ví, tak ti odpovím. Vrátíš se zpět, až poznáš celý svět. Co pak řekne, až dojde na to, že z rizích věcí zajímá tě jen zlato. Čím si myslíš, že budeš příště, když teď lidem pije v kreškách příště. Pochopí, až budeš smrti blíž, kavou svou dlaní. Hlas bílý jak sní. Jedno přání všichni máme, a ta touha nám srdce láme, že jednou dojde k tomu zlomu a my vrátíme se zas domů. A přitom stůl jde domů. Poznáním je jen tvůj bdělý sen. Studio. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Musím takhle pustit, tak a už jsme tady, jenom se ještě pustíme na obrazovku. Já jsem tady něco ještě dodělával, odepisoval jsem na ty odpovědi, na ten obrázek. Tentokrát vás bylo opět hodně, další a další chodí, tak to bylo dneska docela lehký toto, ale dobře, v pořádku. Rozhodně to nemůžu. Takže jedeme dál, pokud někdo chcete zavolat, máte poslední možnost teď. Ano, vlastně ne, můžeme to udělat až potom. Když až po té meditaci, dobře, no. Dobře. Takže já teďko přejdu k tomu vlastním teda názorům, tam to byly citace. Ano. Vše, co budu nyní uvádět, je samozřejmě nutné chápat jako model reality, který je nutně oproti realitě zužující a nepřesný. Podle dnes by se dalo říct již mnoha teorií, mozek pracuje spíše jako tuner, jako přijímač, který informace přijímá, a to, odkud je přijímá, je dáno schopností příjmu informací v co největším rozsahu. Při přirovnání ke klasickému přijímači je kvalita přijímače dána tím, na jak široký rozsah vln je schopen se naladit, včetně schopnosti přijímat co nejslabší signály. Samozřejmě z vyšších úrovní poznání ani mozek není hmotný, je to jen výtvor vědomí. Do určité míry se tak dá chápat proces vzpomínání jako naladění se našeho mozku či mysli na fenomén, který můžeme označit jako informační pole. Když ní trochu odbočím, tak nemoc jako Alzheimer
podle této teorie nespočívá v tom, že jsou poškozeny mozkové buňky, ve kterých jsou uloženy informace, ale je poškozena schopnost mozku, co by tunerů, naladit se na příslušnou frekvenci, kterou jsou informace přijímány. Mm-hmm. Proto si taky někdy lidé s touto nemocí vybavují podstatně více informace určitého druhu a stáří, než informace jiné. Pravda. Tím důvodem je, že různé informace jsou uloženy na různých frekvencích a k některým frekvencím prostě přístup zůstal a k některým ne, nebo jen v omezené míře. Co si však představit pod pojmem informační pole? Jak jsem uvedl výše, pro informační pole, které by mělo obsahovat všechny informace, se používá výraz akáša a je vnímána tato akáša jako jakási knihovna obsahující všechny záznamy. Z mého úhlu pohledu se mi tato konstrukce zdá trochu složitá a vyplývá spíše z našeho způsobu chápání naší reality, který je zejména ovlivněn naším vnímáním času jako lineárně se rozvíjícího, lineárně pokračujícího, z čehož jaksi vyplývá určitá nutnost jakéhosi z náznamu všeho, co se kdy událo, a pokud by nebylo zaznamenáno v určitém médiu, kterému se v tomto případě říká knihovna Akáša, bylo by nenávratně ztraceno v propadlišti věků. Už i oficiální věda však dochází v pracích kvantových fyziků k představám, že čas není lineární, ale vše se děje současně, tedy minulost, přítomnost a budoucnost. Lze tak chápat minulost či budoucnost jako paralelní reality, existující jakoby vedle naší reality, vedle naší přítomnosti. Vše, co kdy bylo, je a bude, existuje současně a můžeme právě toto, tuto existenci všeho současně, chápat jako to informační pole, ze kterého nikdy žádná informace nemůže zmizet, nemůže přestat existovat, protože minulost, jakkoliv vzdálená, stále existuje. Takže ta informace prostě nemůže zmizet. A z toho důvodu ji podle mě není potřeba ani zaznamenávat. Takže podle mého názoru, a tato informace, kterou tady říkám, mám já i sám poměrně nedávno, takže napojení na informační pole, můžeme tomu říkat i teda Akáša, můžeme vnímat jako napojení na paralelní realitu, kterou je minulost, či dokonce i budoucnost. Mm-hmm. Je to koncentrace našeho vědomí na paralelní realitu. Z tohoto úhlu pohledu tedy není nutno se napojovat na jakousi knihu záznamu na kášu, ale můžeme se přímo napojit na stále a věčně existující paralelní realitu, kterou je minulost. Nebo které říkáme minulost. Ale zase upozorňuji na to, že to napojení pro někoho může být snazší tím, že si představuje, že ten, to napojení se přes tu knihu Akášu je jakýsi prostředek. Takto můžeme chápat i naši paměť či vzpomínání. Jedná se pouze o napojení na paralelní realitu, minulost, kterou můžeme vnímat v mnoha různých formách, až po ten nejkomplexnější vjem, to je přímý prožitek konkrétní události, včetně všech forem informací od smyslových, emočních a myšlenkových procesů s tím prožitkem souvisejících. To je právě to, co třeba se děje při té hypnoze. Jo? Kdy ty lidé si tu událost
prožívají, plně prožívají v tom okamžiku. To znamená, mají všechny informace, které měli v té době, kdy se ta událost odehrávala. Oni v podstatě do té minulosti vstoupí svým vědomím. Také ty lidé zažívají i při normálních regresech, ale při těch hypnotických je to o to silnější, protože ten člověk není vůbec schopen vnímat nic jiného, než teda ten prožitek. Prožívají všechny emoční a prožitky, včetně všech bolestí, nemocí. Přesně tu událost, jako kdyby jí zrovna žili. Což je samozřejmě, jak jsem uvedl, ten nejkomplexnější vjem, jaký můžeme z pohledu vzpomínání zažít. Můžeme si samozřejmě vzpomenout v myšlenkách, že jsme něco zažili, něco četli, slyšeli nějakou muziku. Jo, řekneme si, ano, v té době jsem slyšel tuhle písničku Beatles, ale to je rozdíl, když se do té minulosti ponořím a teďko tu písničku přímo slyším, včetně emocí, které jsem s tím spojený, že jsem třeba tančil s nějakou dívkou nebo něco podobného, jaké jsem s tím v tom okamžiku měl emoce. Ano, to je fakt. Samozřejmě, můžeme vnímat i pouze jen například zrakové či sluchové informace. Můžeme mít jakékoliv, nebo si vybavit jenom vůni, kytky nebo nějakého člověka, nebo i zápach. To prostě můžeme mít jakýkoliv. Můžeme si vybavit i jen zážitek zcela mimosmyslový. Když jsme měli rozšířené vědomí a prožili jsme v tom rozšířeném vědomí v jiné realitě cokoliv, tak si můžeme vybavit toto. Je to taky vzpomínka. Jo. Protože všechno se odehrává jen ve vědomí, takže není problém to, že se že bychom měli jako halucinace. Halucinace v podstatě principiálně by se dalo říct, že neexistuje, protože to všechno hra vědomí, tak je i ten vjem halucinace je prostě normální, regulární prožitek. Přístup k jakékoliv informaci, jakýmkoliv informacím je dán naší schopností naladit se, nebo můžeme říct mozek nebo mysl, což je přesnější, na příslušný kanál, na příslušnou frekvenci, na příslušnou stanici z pohledu, tady to vnímáme v souvislosti s tím podobenstvím, s tím přijímačem, dejme tomu rozhlasovým. Tak je to schopnost naladit se na ten příslušný kanál. A v tom právě spočívá schopnost některých lidí, můžeme jim například říkat jasnovici, napojit se, a teď bych to formuloval snad podle mého co nejpřesněji, napojit se na konkrétní bod časoprostoru a vnímat ten děj odehrávající se v tomto bodě. Ten bod časoprostoru, to je prostě určitý čas a určité místo. Známý tím byl například ten mnohokrát i mnou vzpomínaný Edgar Cayce, který prostě dostal se do toho stavu, kdy jako médium vlastně vnímal třeba, co se dělo, nebo jak vypadala Atlantida, říkal tam ty jednotlivé věci, příběhy, popisy. Jo? A on vůbec nevěděl, co říká. Že jo? V tom okamžiku. Oni mu to museli potom vždycky sdělit, potom, co říkal. On byl ještě před druhou světovou válkou, takže ještě nebyly záznamová média, jak máme dnes, takže on se to vlastně dověděl potom z nějakého zápisu. Takže to je princip jasnovidnosti, je schopnost naladit se na určitý bod časoprostoru. A ten bod časoprostoru, protože vše se děje současně, minulost, přítomnost a budoucnost, je jakýkoliv, kdekoliv
kdekoliv ve vesmíru, jakkoliv vzdáleném časově do minulosti i do budoucnosti. Samozřejmě je celkem logické, že tak jako u všeho ostatního, všech ostatních procesů vnímání je pro nás snažší napojit se, když teda řeknu, přeladit ten tunér na tu nejbližší stanici, jo, na ten nejbližší frekvenci. A proto i z toho důvodu je pro nás snaží se napojit na body často prostoru, které jsou pro nás jako blízké, to znamená jak z pohledu času, tak z pohledu prostoru. To znamená, teoreticky se samozřejmě můžeme napojit na dobu našeho pobytu v Hyperbory před 100 000 lety, ale nepochybně je jednodušší se napojit na naší minulou inkarnaci na planetě, než třeba na inkarnaci, kterou jsme prožívali před milionem let v Andromedě, i když ani tam to není jako vyloučené. Stavy rozšířeného vědomí. Takže je to ta schopnost přeladit ten mozek, tuner, na jinou, většinou vyšší frekvenci, než jsou frekvence obvyklé v našem běžném životě. To je ta schopnost, dalo by se říct, té jasnovidnosti. Stavy rozšířeného vědomí nám umožňují využití této schopnosti, kterou máme v podstatě všichni, ale většinou ji neužíváme do značné míry z toho důvodu, že tomu nevěříme nebo že nevíme, že takové možnosti, že takové schopnosti vůbec máme. Nebo máme pocit, že to je zakázané, že jo, podle některých náboženství. A v mnoha případech, že si také lidi nevěří, že jo, že by to dokázali. A nevyužijeme zejména proto, že ani nevíme, že je máme, nebo si nevěříme, nebo máme problém dosáhnout toho rozšířeného stavu vědomí. Jo, protože pokud na sobě lidi nepracují, tak některé děti tuto schopnost mají. Možná, že také skoro všichni. Jo. Ale všichni lidé mají schopnost napojit se na určitý bod časoprostoru. Tam je právě to, že když se napojeme na věci, které se odehrály včera, předevčírem, tak asi na to většinou nepotřebujeme rozšířené vědomí. Když se chceme napojit na minulý život, je to prostě vzdálenější frekvence, už potřebujeme ten rozšířený stav vědomí. Čímž nechci říct, že jsou lidi, kteří také se dostávají běžně do těch minulých životů. Některé děti mají tuto schopnost, možná ze všechny. Zase určitě mají všechny, ale u některých se projeví více a rozpomínají se na své minulé životy, někdy i v čase hodně vzdálené. Většinou jsou však, bohužel, takovéto schopnosti výchovou a výukou úspěšně potlačeny. Jo, to je takové ty informace, jak dítě říká tatínkovi, v minulém životě jsem byl já tvůj tatínek, a rodič zaskočen říká, nevymýšlej si nesmysly, že jo. On si nevymýšlí, on skutečně byl, jo, tatínek. Oni taky, děti, mají k tomu rozšířenému stavu vědomí, těm alfaritmům, snaží přístup než my. Do určité míry se dá chápat, proč jsme schopni si nejvíce pamatovat informace z našeho současného života. Tím důvodem je skutečnost, že se jedná o námi zdaleka nejčastěji využívanou stanici, kanál, frekvenci, na který přijímá náš mozek tuner. Mozek tuner, informace. Takzvaná fotografická paměť, nebo ty fenomenální paměti, tak vlastně není nic jiného než kvalitní funkce tuneru,
v určitém rozsahu frekvencí. Stále se opakující návyky se ukládají do osobního morfonického pole, takže cvičením paměti vytváříme návyky napojování se na určitou frekvenci. Lze rovněž předpokládat, že lidé, kteří mají dobrou paměť již od dětství, získali tuto schopnost již v minulých inkarnacích a vzhledem k tomu mají tyto návyky uloženy v osobním morfogenickém poli a toto morfogenické pole na nás nebo na lidi začíná působit už v tom okamžiku, kdy se narodíme. A proto je i možné vnímat rozdíl v tom mezi lidma, v tom, jak má někdo tu fotografickou paměť, nebo rozdíl v tom, jak je někdo schopen se napojovat na ty minulé životy, nebo možná i na budoucí události v tou formou jasnovidnosti. Nebo se napojovat vůbec na lidi, vnímat ty lidi. Je to prostě schopnost, kterou jsme si v mnoha případech již odpracovali v minulých životech. A proto máme to třeba v tomto životě již ulehčené. Ale na druhé straně, když v tomto životě budeme pracovat dostatečně, tak i my všichni můžeme tuto schopnost propracovat a dostat se poměrně hluboko. Ano. Naše schopnost paměti je schopnost koncentrace vědomí na informační pole, kterým jsou paralelně existující všechny existující body časoprostoru, ať už od nás jakkoliv časově či prostorově vzdálené. Proto ty tak často nám popisované vyšší bytosti existující většinou již v nehmotné podobě mají takový přístup k informacím, že se nám to jeví neuvěřitelné či jako zázrak. Zejména to, protože oni mají tu schopnost vidět minulost, přítomnost i budoucnost najednou. Tak i z toho ty vyšší bytosti, protože nejsou již tak ovlivňovány tím pojetím toho lineárního času. Celkem logicky bych řekl, že vypadá, že čím jsou určité body časoprostoru k nám blíže jak časově, tak prostorově, tak k ní máme i snadnější přístup. Může se nám však stávat a mám pocit, že i více lidem se to stává, že s rozšířením přístupu k mnoha dalším informacím, se zvýšením schopnosti napojení se na více kanálů či stanic s jinými než běžnými frekvencemi, tyto frekvence i více využíváme a tím i méně využíváme ty takzvané běžné frekvence. To, a myslím, že se to teď děje právě poměrně dost lidem. To pak může mít za následek, že se nám zhorší ta takzvaná běžná paměť a mám pocit, že to postihuje v současné době nemálo lidí. Dokonce i lidí, kteří byli známi svou mimořádnou kapacitou paměti. Zvláštní na tomto jevu je právě to, že takzvaně zapomínáme podstatně více ty běžné věci a jména, než informace z těch vzdálenějších bodů časoprostoru a jiných realit. No, to mi něco říká. Že... no, ale já myslím, že právě, já nevím, jak bych to řekl, asi máme jako bytosti v tom, v této, jsme se inkarnovali do těchto těl, v této době, tak máme prostě omezené kapacity něčeho. Mm. A když si rozšíříme nějakou kapacitu, tak to může se právě stávat, že zase se nám to omezí někde jinde. Někde jinde, přesně tak, ano. Ale říkají mi to všichni, člověk by si mohl říct, tak stárneš, nediv se, ale prostě stává se to i mladým lidem, že právě ta, a já si myslím, že to je právě to rozšíření těch frekvencí, kam jsme schopni se napojovat. Mm-hmm. Ale ještě bych úplně na závěr řekl to, jako co bych zdůraznil to nejdůležitější, že naše
schopnost paměti, schopnost napojování se na jakýkoliv bod časoprostoru, je naše schopnost se napojit na paralelní realitu, která je ta minulost. Že k tomu není, že to není žádný, že to je princip, že to je ta akáša. Akáša vlastně není nic jiného, než že vše existující současně. Tak. No. Nikdo nezavolal, možná podle toho, že jsme říkali, že dáme prostor až po meditaci. Takže nezbývá, než teď dát asi tu meditaci, neboť máme už po pult skoro, takže moc času nakonec na závěr nezbyde. Nějakých 8 minut. Pokud něco budete mít, tak samozřejmě zavolejte. No a já bych jenom řekl jenom úplně pár slov, že právě protože mě oslovilo mnoho lidí a že cítí, že mají nějaký úkol a že by ho chtěli vědět, a to, oni to ještě chtěli po mně, tak právě jsem udělal tuhle meditaci, která by těmto lidem, a já mám pocit, že z posluchačů, kteří mě poslouchají, tak to bude 90%, které zajímají, jaký tu mají teďko úkol, tak jsem utvořil tuto meditaci, která by těmto lidem, nebo všem lidem, mohla napomoci. Ono tam je těch položených otázek více, na které můžu dostat odpověď, ale myslím si, že proto jsem vlastně vytvořil tuto meditaci. Mm-hmm. Dobře, tak já ji tam pustím. Pak i nějaký obrázek tomu, který teď nemůžu najít, ale nevadí. Dáme teda meditaci na ten úkol, který tu máme. Tak jedem. Meditace na zjištění životního úkolu. Pomalu zhluboka dýchej, plně se koncentruj jen na svůj dech. Čím fyzicky vnímáš, jak proud vzduchu proudí do tvých plic při nádechu a při výdechu proud vzduchu proudí z tvých plic. A při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa. Nádech, výdech a splívej. A při tom splývání je tvoje mysl zcela prázdná. Nádech OM, výdech KHA a splívej. Plně se koncentruj na svůj nádech, na svůj výdech a pak je mysl zcela prázdná. A při tom splývání cítíš, jak klesá hlouběji a hlouběji do svého nitra. Zpomalují se tvé mozkové rytmy a ty klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. A nyní se soustřeď na své třetí oko a přijmej co největší množství energie třetím okem doprostřed hlavy do šesté čakry a při výdechu KHA. Tato energie proudí všemi směry. A při nádechu OM cítíš, jak ten proud energie proudí čelem do tvé hlavy, do tvé šesté čakry. A při výdechu KHA cítíš, jak ta energie proudí všemi směry. Přímo fyzicky můžeš cítit tlak na svém čele, jak ta energie proudí dovnitř. A při výdechu KHA přímo fyzicky můžeš cítit,
jak tato energie proudí všemi směry a tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přijímáš stále větší množství energie doprostřed své hlavy a stále větší množství energie tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje hlava rozšiřuje a rozšiřuje. A cítíš, jak s tím se rozšiřuje i tvé vědomí. Dostáváš se do stavu rozšířeného vědomí. Tvoje mozkové rytmy se zpomalily do hladiny alfa a ty přestáváš vnímat své tělo a své okolí. Je to velice příjemný stav uvolnění, stav relaxace. Prožij si tento pocit. A nyní si uděláme ochranné vajíčko a soustřed se na sedmou čakru a přijmej co největší množství energie sedmou čakrou do první čakry a odtamtud tato energie proudí všemi směry jako nafukovací balónek. Červená energie první čakry a vytváří první vrstvu ochranného vajíčka. A znovu energie proudí sedmou čakrou do druhé čakry. A ty vnímáš, jak toto energie, oranžová energie druhé čakry, vytváří druhou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A opět energie proudí sedmou čakrou do třetí čakry. A při výdechu krásná žlutá energie letního slunce vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do čtvrté čakry. A při výdechu krásná zlatozelená barva energie lásky vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A energie proudí sedmou čakrou do páté krční čakry a při výdechu bledě modrá barva energie blankitného nebe vytváří další ochranou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do šesté čakry a při výdechu krásná indigová tmavomodrá energie vytváří další ochranou vrstvu. A naposledy energie proudí sedmou čakrou všemi směry a vytváří poslední vrstvu krásné purpurově fialové energie. A nyní přijmi energie sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu zlatozelená energie vyplňuje celé tvé ochranné vajíčko. A naposledy energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu tato energie srdeční čakry, energie lásky, vyplňuje celé tvé tělo. Každý orgán, každá buňka je nyní naplněna energií lásky. Prožij si tento nádherný pocit být naplněn láskou.
Nyní se soustřeď a přijmej co největší množství energie, která jako vír po spirále proudí sedmou čakrou do šesté čakry uprostřed hlavy a odtamtud všemi směry ven. S každým dalším nádechem proudí stále větší množství energie do šesté čakry a s každým dalším výdechem proudí stále větší množství energie ze šesté čakry všemi směry ven. A opět při každém nádechu om a při každém výdechu kha. S každým dalším nádechem cítíš, jak proudí šestou čakrou stále větší množství energie a přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje čakra zprůtočňuje, čistí a rozšiřuje. Jak se stále větším proudem energie odplývají daleko do vesmíru všechny bloky, stíny a nečistoty a vesmír je zpracovává na pozitivní energii. Nyní už se ani nemusíš koncentrovat na nádech a výdech a přímo vnímáš tok té energie proudící do tvé šesté čakry a z ní všemi směry ven. Cítíš, jak se zvýšila tvoje schopnost intuice, tvoje schopnost napojení na informační pole a získávání odtud všech potřebných informací. Narůstá tvá jistota a přestáváš pochybovat, zda informace přijaté intuicí jsou pravdivé. Významně se zvyšuje tvoje schopnost intuici využívat i v běžném životě. Zvyšuje se tvá schopnost načíst si energie bytostí, se kterými se potkáváš. Zvyšuje se tvoje schopnost při prvním setkání poznat, o jakého se jedná člověka a předvídat jeho jednání a reakce, případně s ním i telepaticky komunikovat. Stále vnímáš tu nádhernou energii, proudící z tvé šesté čakry, všemi směry do celého těla. Zvyšuje se i schopnost tvých jednotlivých orgánů fungovat kvalitně, protože i oni budou reagovat lépe intuitivně. I každá buňka bude ovlivňována touto schopností. Nyní se soustřeď a přijmej co největší množství energie, která jako vír po spirále proudí do sedmé čakry a odtamtud všemi směry ven. Cítíš, jak s každým dalším nádechem om a výdechem kha
proudí sedmou čakrou na temeni hlavy stále větší množství energie. A cítíš, jak tím narůstajícím proudem energie se tvoje sedmá čakra čistí, rozšiřuje a zprůtočňuje. Jak s tím proudem energie jsou odplavovány daleko do vesmíru všechny bloky, stíny a nečistoty. A vesmír je zpracovává na pozitivní energii. Cítíš, jak se rozšířenou sedmou čakrou výrazně zlepšila tvoje schopnost napojení na tvé overego, schopnost komunikace s tvým overegem a získávání informací od vyšších bytostí. A nyní přijmej proud energie, nádherné kosmické energie do celého tvého těla. A vnímáš, jak tato energie zvyšuje frekvenci tvých vibrací. Přímo fyzicky cítíš, jak tvé tělo začíná kmitat rychleji, jak se nabíjí úžasnou energií. Plně se koncentruj na zvyšování frekvence tvých vibrací. A nyní se soustřeď a pomalu začínej rozhoupávat své astrální tělo jako na houpačce. Doleva, doprava. Cítíš ty výkyvy. Doleva, doprava. Můžeš si pomáhat svým vnitřním zrakem, který pomalu kmitá zleva doprava a zprava doleva. Cítíš, jak se houpeš a s každým dalším zhoupnutím se dostáváš výš a výš, až se skoro dostáváš jakoby nad své tělo. A pak se jedním prudkým zhoupnutím vyhoupneš ze svého těla a můžeš ze shora pozorovat své tělo. Nyní se zcela sklidni a podrži tento stav svého vědomí. V tomto zcela uvolněném stavu polož vždy otázku a pak vyprázdni mysl a očekávej odpověď, která se objeví. Polož otázku, kdo jsem, a zcela vyprázdni mysl. A poté,
Až dostaneš odpověď, znova se zeptej, odkud jsem, z které hvězdné soustavy, a opět vyprázdni mysl a očekávej odpověď. Poté se znovu zeptej, jaký je můj životní úkol v tomto životě. A opět vyprázdni mysl a nech přijít tu pro tebe tak důležitou informaci. A znovu polož otázku, jaký je můj ideální životní partner. A opět vyprázdni mysl a očekávej informaci. A nyní můžeš pokládat další otázky, které jsou pro tebe důležité. Vždy polož otázku a vyprázdni mysl. Nyní se pomalu navracej zpět, začni vnímat své tělo a své okolí, rozhýbej ruce a otevři oči. Děkuji. Jsi tam, Míro? Jo, jo. Meditoval jsi tak též na vlastní meditaci, nebo? Ne, já tady připravuju si přisedlíky na noc. No. Ne, teď se to valí neskutečně, takže. Mm-hmm. Takže, vážení posluchači, diváci, pokud, teď já nevím, jestli to byla dobrý nápad po meditaci volat, protože teď jsou lidi určitě takový rozjímaný, takový, nevím, no, co myslíš, zavolá někdo, to se zeptá, nebo ne. Já to zkoušel taky, abych pravdu přiznal, nemám tu ten klid na to, takže to musím přece jenom pořád sledovat, jak to běží, jestli to vůbec běží a podobně. Takže jsem nějak mi to nepřišlo. Odpovědi ti nepřišly. Nepřišly mi odpovědi. Mm. Takže anebo jsem nebyl schopný zpracovat. Samozřejmě nějaký takový věci, které nejsem schopný zpracovat. Tak já jako ostatně v podstatě všechny meditace
je to do určité míry návod, jak se k tomu dostat, takže nemusí to přijít zejména hned při prvním poslechu, ale ideální je potom samozřejmě na to ideální prostředí vležet, má klid, že jo, a třeba při druhém poslechu nebo tak, že jo. Pravda je, že trošku jsem byl ovlivněn tím, že jsem tam dal i jaký můj ideální partner, protože dost často na semináře a na tyhle akce chodí ženy a dost často bez partnerů, takže... Když se na to ptají, tak tež. Takže je to, no, tak takové, aby tu informaci dostali a doufám, že tím nezničím nějaký manželství. Že odpověď přijde, že ideální partner je úplně někdo jiný. No, jistě. Než samozřejmě. Ten stávající. Proto mi asi raději nepřišlo nic. Takže zůstávám při starým. Super. Dobrý, no, tak já nevím. Nikdo nevolá, doufám, že telefon teda funguje, takže nikdo nevolá. Jsou 4 minuty do konce. No, dotaz tam nemáš náhodou. Dotaz nevím, to jsem teďko jaksi, to tak se musím kouknout, ale nevypadá to, že by tu něco bylo. Ne, nic tu není. Já bych jenom ještě řekl, týhle meditaci samozřejmě je to systém, jak se uvést do toho stavu, kdy člověk jako potom může pokládat jakoukoliv otázku tam na konci. Ten prostor je i na jiné otázky, takže je to takový obecný návod, jak postupovat, ale myslím si, že při této konkrétní meditaci, protože to tam trvá delší dobu a člověk se pročisťuje, takže potom, proto je to třeba takhle dlouhé, že potom k tomu konci, že člověk může použít, protože samozřejmě lidé mají spoustu otázek, že jo? Jak už jsem tady nedávno říkal, když jsem někomu řekl, tak se zeptej. A myslel jsem na hoře a on říkal, tak se tím, Mirku, ptám, že jo? Ale že je vhodné se naučit se ptát, právě s tím vždycky položím otázku, vyprázdní mysl, ona ta odpověď taky nemusí přijít hned, ona může přijít ve snu, druhý den, nějaká příhoda, že jo? Ale důležité je se zeptat. Jo. To stále zdůrazňuji. Takže i proto jsem jako vytvořil tuhle meditaci jako takovou pomůcku k tomu, aby ty lidé se skutečně ptali na to, co je zajímavé. A ty odpovědi opravdu chodí. Že jo. Popravdě řečeno, když budu brát ze svého hlediska, víc mi chodí odpovědi, nebo takový přesnější, když se ptám na někoho jiného, ale samozřejmě už jsem se ptal na mnoho věcí, které mi potom v mém životě jako pomohly, když jsem dostal tu informaci. Takže stále a znova to vřele doporučuju, protože lidé mají stále a znova tendenci se obracet na různé léčitele, guruje a podobně, nejasnovidce, kartářky a nikdy se nezeptají sami. Ale přece jenom telefon je Čestmír, no, tak já ho vezmu, tento na závěr určitě nějak rozštípne. Čestmír si ve vysílání přímo, tak šup. No, tak ale díky, jo, a tokrát jsem měl, jo, když jsem to tady dělal, zavřel oči a udělal si křeslo, tak jsem měl dvakrát mikrospánek. Jo, tak to si osnul mezi tím. Ne, takový úplně mikro. Jasně, dobrý, ahoj. Byl tam takový zádrhel, protože on tam změnil nějak hudbu, jo, takže... Tak to tě probudilo. Tak to je super. No, zase pak jsem stejně ještě jednou mě. Tak ahoj, kluci, čau. Ahoj. No. Tak já jsem změnil hudbu, protože jiná hudba je, když se pracuje s 6. čakrou a pak se pracuje se 7. čakrou, takže to je hudba v tónině odpovídající 6. čakře a pak hudba odpovídající 7. čakře. Ano, je tu ještě poslední otázka. Mně teda taky žádná odpověď nepřišla, píše tady posluchačka. Chci se zeptat, jestli to může přijít i po meditaci. Teď si o tom hovořím. Může, no, samozřejmě. Tak, jasně. Takže ale říkám, když tak zopakovat tu meditaci, protože... Ano. Prožitý více ještě hlouběji. A časem, až teda budou mít ty moje stránky, tak samozřejmě bude ke stažení na mých stránkách, což doufám, že bude v celkem brzké době. Dobře. No tak jo, takže
končíme, protože máme už 21 hodin. Další studio tady čeká, už připraveno. Takže Míro, měj se moc hezky, děkuju moc a za týden. Měj se krásně. Naschledanou, dobrou noc. Ahoj. Thank you.